Takže říkal jsem něco o nějakých akcích, které budou teďkon, takže vám řeknu nějaký bližší informace. Já nejdřív bych se tady zastavil u Montyho, tady u Stefana. Jsem slyšel, že někde hraješ teďko o víkendu, nebo jak to je? Ale máme warm-up party k tomu našemu novému pořadu, který startuje už v neděli ve 8 večer. Ta warm-up party se uskuteční v Central Stationu klasicky. V sobotu začínáme nějak okolo 9. A budu tam hrát já, se mnou Dirty Little Toaster, kterýho jste mohli vidět ve videu, už se na to těší. Jsem zvědavý, jak mu to podá, jak je menší. Topinky dělá dobře zatím. Tak on je špinavý a malej, ty vole. Tak, jako vejde se tam, hlavně to je důležitý. Pak se tam postaví takhle. Hraje s náma potom Krusty ještě s Ponikem a DJ Blackpool. Takže je to DJ důvěryhodný nebo DJ důvěřivý, tyhle v překladu? Trusty? To je důvěryhodný DJ. Hodně možná nejdůvěryhodnější. On vás možná naučí hrát na to neřekne, on je možná nejdůvěryhodnější DJ ze všech nás. Právě on vás asi bude učit trochu, doufám, ne snad to. Takže všichni doražte, no, bude to hezký, budeme hrát spíš tvrdý věci, než ty měkký. Než ty měkký, jako tady hraju já. Celou dobu přesně. Jasně, no, tak já nevím, já prostě už jsem starší, vole, já už to mám za sebou tady ty tvrdárny, no. Tady ty tvrdárny, víš? Dobře, tak jo, takže v sobotu přijďte všichni do Centrálu, ale to není všechno, že jo? Příští týden, v pátek 11. mám dvojáka. Pokud jste z Valašského Meziříčí, budu hrát na akci Get Wasted, a pokud jste z Brna, tak budu hrát na Aliazově akci. No a druhý den, velký večer, pro všechny fanoušky dubstepu, do Prahy dorazí Ramadan Man, který zahraje na Twixový akci jménem Vibrátor v Roxy, čili 12. sobota Ramadan Man v Roxy. Spolu s ním samozřejmě Twix a Side 9000. No a aby to nebylo málo, tak týden potom pro vás máme speciální mejdan v Central Stationu. Bullet Time. Minule byl vstup zadarmo, osvědčilo se to, přišlo hodně lidí, jenomže teď musí přijít ještě mnohem víc lidí. Protože nejen, že bude vstup zadarmo, a nejen, že tam budou přední český DJové a dubstepový, grimeový a nevím co všechno, ale dorazí i jedno zatím utajovaný jméno z UK, na který už tady mimochodem bylo asi tak před rokem a vstupný na party s ním byl asi 300 korun. A tentokrát vám ho nabídneme zadarmo, takže chci vidět úplně plný centrál. Já myslím, že až zjistíte, o koho se jedná, tak určitě dorazíte na takovouhle, na tuhle party, protože jestli ne, tak jste totální banda dickheadů a v podstatě tím bychom to mohli takže to je zatím všechno k těm mejdanům, já musím jít míchat, no to tady skončí.